Alle! Von mir furti no musica. Zopak! Sosto kozali ma. Starare buď smutná, že mne pivo chutná. Ja si dám raz na tři korvele, a ty vieš do postele. Jsem stonal. Jenom jedno. K lékaři musel jsem jít. Tak to jsi udělal dobře. A on mě předepsal pivo. Jenom jedno. Jo, jen jedno pívečko pivo. Ale to je málo. Ale já jsem na ně vyzrál. A jak pak? A k 12 lékařů šel. Ale. A každý mě předepsal pivo. Tak kolik jsi to hromady měl? Představ si, 12 jsem jich měl. A tak jo. Tak pojďme. Ale do postele ještě chodit nebudeme. Kdepak. My se tady pěkně podíváme na ty veterány a na krásné dámy, krásný trovák. A užijeme si něco písniček, ne? Tak pojďte s námi. Zahrane, buď si mutná, že by mě pílo chutná. Já si rád raz, dva, tři korbele a ty mi postele. A pojďte s námi zpívat. Zahrane, buď smutná.